Králice Alice a chechtavý pařez. Před dávnými a dávnými časy žil v jedné daleké zemi pošetilý král, který usoudil, že on sám jako jediný by měl mít kouzelnou moc. Nařídil proto veliteli své armády, aby vytvořil gardu lovců čarodějnic a opatřil jim smečku divokých černých psů. Současně nechal ve všech vesnicích a městech po celé zemi vybubnovat a vyhlásit: král hledá učitele čar a kouzel. Nikdo z opravdových čarodějek a kouzelníků se neodvážil o nabízené místo usilovat, protože se všichni schovávali před gardou lovců čarodějnic. Jistý prohnaný šarlatán, který kouzlit vůbec neuměl, to však považoval za příležitost, jak se snadno obohatit. Dostavil se tedy do paláce a vydával se za neobyčejně dovedného kouzelníka. Předvedl několik jednoduchých salonních triků, jimž pošetilého krále přesvědčil o svých kouzelnických schopnostech a okamžitě byl jmenován vrchním dvorním čarodějem a osobním královským učitelem kouzel. Šarlatán také požádal o obrovský pytel zlata, aby mohl nakoupit hůlky a další potřebné kouzelnické propriety. Vyžádal si rovněž několik velkých rubínů, které chtěl údajně používat při pronášení léčivých zaklínadel, a jeden či dva stříbrné poháry pro uchovávání a zrání lektvarů. Pošetilý král mu to všechno opatřil. Šarlatán celý poklad odnesl do bezpečí domů a vrátil se do paláce. Netušil, že ho sleduje stařena, která přebývala v nuzné chatrči na okraji palácových zahrad. Jmenovala se Alice a byla to pradlena, která se starala o to, aby bylo palácové ložní prádlo hebké, vonavé a bělostné. Schovaná za sušícími se prostěradly Alice sledovala, jak šarlatán z jednoho z královských stromů ulomil dvě větvičky a zmizel v paláci. Šarlatán předal jednu z větviček králi a ujistil ho, že je to neobyčejně mocná kouzelná hůlka. Bude ale fungovat teprve tehdy, dodal ještě, budeš-li toho hoden. Každé dopoledne vycházeli šarlatán a pošetilý král do palácových zahrad, kde mávali hůlkami a vykřikovali k nebesům nejrůznější nesmysly. Šarlatán si dával záležet na tom, aby občas předvedl nějaký další trik, a král proto setrval v přesvědčení o schopnostech svého dvorního čaroděje i o moci hůlek, za které zaplatil takovým množstvím zlata. Jednoho dopoledne, když šarlatán s pošetilým králem mávali větvičkami, poskakovali v kruhu a odříkávali nesmyslné veršíky, donesl se k uším krále bojaré chechtání. Pradlena Alice krále a šarlatána sledovala oknem své malé chaloupky a chechtala se tak hlasitě, že za okamžik se už neudržela na nohou a odporoučila se k zemi. Musí vypadat neobyčejně nedůstojně, když se při pohledu na mne ta stará pradlena tak rozesmála, prohlásil král. Přestal hopsat a mávat klacíkem a zamračil se. Už mě to věčné cvičení přestává bavit. Kdy budu moci předvádět skutečná kouzla před svými poddanými, čaroději? Šarlatán se pokusil svého žáka ukonejšit a ujišťoval ho, že už brzy bude schopen úžasných kouzelnických výkonů. Alicin výsměch se ale králi dotkl citelněji, než si šarlatán uvědomoval. Zítra, rozhodl král, svoláme dvůr a všem předvedeme, jak jejich král kouzlí. Šarlatán pochopil, že je na čase, aby zbalil svůj poklad a utekl. A, veličenstvo, to bohužel nepůjde. Zapomněl jsem vašemu veličenstvu říct, že se zítra musím vypravit na dlouhou cestu. Jestli tento palác opustíš bez mého svolení, čaroději, moje garda lovců čarodějnic si tě najde a pošleme na tebe psy. Zítra dopoledne mi budeš asistovat, až budu svým lordům a jejich damám předvádět kouzla. A bude-li se mi někdo smát, pošlu tě rovnou na popraviště. Král se rozvstekaně vrátil do paláce a nechal vystrašeného šarlatána samotného. Věděl, že z kaše do níž se zabředl, on nevytáhne ani veškerá jeho prohnanost, protože nemohl uprchnout a nemohl ani pomoci králi s kouzly, která ani jeden z nich neovládal. Hledal nějakou oběť, na níž by si vybil svůj strach a vztek, a došel k oknu pradleny Alice. Nakoukl do chaloupky a viděl, že drobná stařenka sedí u stolu a leští si hůlku. V koutě za ní se v dřevěných neckách sama prala královská prostěradla. Šarlatán okamžitě pochopil, že Alice je opravdová čarodějka, a usoudil, že právě stařena, která mu způsobila tak strašlivé problémy, je nyní může pomoci vyřešit. Babizno! Osopil se na ní.
Ten tvůj smích mě přišel zatraceně draho. Jestli mi nepomůžeš, odhalím tě jako čarodějnici a budeš to ty, koho královi psi roztrhají na kusy. Stará Alice se na šarlatána usmála a ubezpečila ho, že pro něj udělá vše, co bude v jejich silách. Šarlatán nařídil, aby se schovala v keři, až bude král předvádět své kouzelnické umění a aby příslušná kouzla bez jeho vědomí prováděla za něj. Alice s jeho plánem souhlasila, položila mu však jednu otázku. Co bude, pane, pokusí-li se král o nějaké kouzlo, na které Alice nestačí? Šarlatán se pohrdlivě uchechtl. Tvoje kouzla jsou víc než dostatečná pro představivost toho omezence, ujistil ji a vrátil se na hrad, nesmírně spokojen s vlastní mazaností. Druhý den dopoledne se na palácových pozemcích shromáždili všichni urození pánové a dámy z celého království. Král vystoupil na pódium, které před nimi stálo a šarlatána měl po svém boku. Nejprve nechám zmizet klobouk této dámy, oznámil hlasitě král a ukázal klacíkem na jednu ze šlechtičen. Z ukrytu v nedalekém keři namířila Alice na klobouk hůlkou a nechala ho zmizet. V davu přihlížejících zavládl obrovský úžas a obdiv a všichni triumfujícímu králi nadšeně tleskali. A nyní naučím tohoto koně létat, vykřikl král a ukázal klacíkem na vlastního oře. Z ukrytu v keři namířila Alice hůlkou na koně a ten se vznesl vysoko do vzduchu. Diváky to ještě více pobavilo a ohromilo a odměnili kouzlícího krály ohlušujícím jásotem. A nyní, zaváhal král, rozhlížel se kolem dokola a hledal nějaký nápad. V tom se k němu rozběhl kapitán jeho gardy lovců čarodějnic. Veličenstvo, oznámil mu, právě dnes ráno pošel Šavlozub, protože sežral jedovatou muchomůrku. Navraťte mu svou hůlkou život, veličenstvo. S těmito slovy zvedl kapitán na pódium mršinu nejmohutnějšího ze svých honících psů. Pošetilý král zamával klasíkem a ukázal jim na mrtvého psa. Alice se však ve skrytu keře jen pousmála a ani se neobtěžovala zvedáním hůlky. Mrtvého totiž žádná kouzla a čáry neoživí. Když se pes ani nehnul, zazněl ze shromážděného davu nejprve šepot a pak i smích. Diváci nabili dojmu, že první dvě kouzla byla pouhými iluzionistickými triky. Proč to nefunguje? Obořil se král na šarlatána, který se uchýlil k jediné lsti, jež mu ještě zbývala. Támhle veličenstvo, podívejte, zaječel a ukázal prstem na keř, v němž seděla ukrytá Alice. Jasně ji vidím, zlolajnou čarodějnici, která maří vaše kouzla vlastními zaříkadly. Chopte se ji někdo, chyťte ji! Alice vyskočila z keře, dala se na útěk. Celá garda lovců čarodějnic se jí jala pronásledovat a poštvala na ní i své psy, kteří se krvelačně hnali po její stopě. Jen co ale drobná čarodějka doběhla k nízkému živému plotu, zmizela jim z očí a když král s šarlatánem a všemi dvořany plot oběhli, našli celou loveckou smečku, jak zuřivě štěká a sápe se na pokroucený starý strom. Proměnila se ve strom, zaječel šarlatán a protože se bál, aby se Alice znovu nezměnila v ženu a nevyzradila jeho tajemství, dodal. Nechte ho pokácet, veličenstvo, to je jediný způsob, jak naložit se zlou čarodějnicí. Někdo okamžitě donesl sekeru a starý strom byl za doprovodu hlasitého jásotu dvořanů i šarlatána poražen. Všichni se už chystali k návratu do paláce. Náhle ale zarazilo hlasité posměšné chechtání. Hlupáci! Ozval se z pařezu, který za sebou zanechali, Alicin hlas. Čarodějku ani kouzelníka nezabijete, když je rozpoltíte ve dví. Jestli mi nevěříte, popadněte tu sekeru a přepulte svého dvorního čaroděje. Kapitán gardilovců čarodějnic se to přeochotně chystal vyzkoušet. Jen co však pozvedl sekiru, padl šarlatán na kolena, ječivě prosil o milost a přiznával se ke všem svým špatnostem. Odtáhli ho do sklepního žaláře a pařez se chechtali ještě hlasitěji. Tím, že si nechal čarodějku přeseknout vedví, vypustil si na své království strašlivou kletbu, sdělil pařez s hrůzou skamenělému králi. Od této chvíle počítej s tím, že každé příkoří, které způsobíš mým soukmenovcům, čarodějkám a kouzelníkům, pocítíš jako úder sekerou do vlastního boku a zakusíš takovou bolest, že si budeš přát, aby se raději zemřel.
Po těchto slovech padl i král na kolena a slíbil Pařezu, že okamžitě vydá nařízení, jímž vezme všechny čarodějky a kouzelníky v celém království pod svou ochranu a dovolí jim svobodně provozovat kouzla a čáry. Výborně, pochválil ho Pařez. Ještě si ale neodčinil křivdu způsobenou Alici. Udělám cokoliv, všechno, co si budeš přát, zajíkal se poštělý král a lomil před Pařezem rukama. Vztyčíš na mě Alicinu sochu na památku té nešťastné pradleny, aby ti navždy připomínala tvou vlastní pošetilost, přikázal Pařez. Král si jeho požadavkem okamžitě souhlasil a slíbil, že zajistí služby nejlepšího sochaře své země a nechá sochu vyrobit z ryzího zlata. Když se pak pokořený král a všichni jeho šlechtici a šlechtičny vraceli do paláce, slyšeli, jak se Pařez za jejich zády nepřestává chechtat. Jen co se okolí Pařezu konečně znovu vyprázdnilo, vynořila se z díry mezi jeho kořeny zavlitá stará králičí samice s dlouhými vousky a s hůlkou mezi zuby. Alice odhopkala z palácových zahrad a ztratila se v dáli. Na Pařezu poraženého stromu pak navždy stála zlatá socha pradleny a kouzelníky ani čarodějky v království už nikdy nikdo nepronásledoval.